Lidolidi, kde? Jelimáne! To jsou jen lemouni. Aj. Morisi, já myslel, že už vytyčeli. Doufám, že jim pořád účtujeme nájem. Morte, přestaň už bubnovat. Pardon. Falešný poplach, borcí. Zpátky do ukrytu. Byla to jen fligna. Fligna? Co je tohle zase za výraz, ha? Mysleli jsme, že jste loupeživý rudý noční šotek. Rudý noční? Kdože, cože? Morisi, každý rok. Vždycky přesně na Jelimánoce. Jelimánoce? To je svátek pojmenovaný po jeho veličenstvu. Objeví se rudá záře. Pak se vzduch naplní šotkovým, příšerným, jízlivým smíchem a pak nás zasype stovkami černých šutráků. Rudý šotek se blíží. Na to ti neskočí. Chceš si ze mě jenom vystřelit. Fakt, švanda. Už toho nech, Morte. Já vím, že to děláš ty. Rudý šotek! On existuje! Co se to děje? Vysosti, schovejte ženy a vzácné kovy, naládujte kokosomety a jděte na šotka. Koupili to, ty a ty, vystřídejte je. Ano, stávám se! Vystáváme! Alexi, udělej něco! Jistě! Já ti sundám, ty rudej noční loupeživej zmetko! Aha, sundal jsem ho, borci! Sundal jsem ho! Chyťte toho šotka! Nenechte ho utéct! Už je po všem? Po čem? Není vás ještě víc? Kolik? Tak mluv, nejsi robot? Nemáš v sobě schovanou armádu? Ozvi se, armádo robotů! Mluvím s tebou! Přihejte, borci! Ticho sebudce se jako sulc! To je prča! Přestaň, Jelimáne, to je Santa Claus. Není divu, že na tebe hází uhlí. Santa kdo? Santo, jsi v pořádku? To je bomba, já mluvím se Santa Clausem. Jo. Počkat, kdo je Santa? Jak to myslíš, kdo je Santa? Když nejsi Santa, tak kdo jsi? Jmenuji se... Nemohu si vzpomenout. On má ještě jednu čepici. A všichni prolévali slzy radosti nad zázrakem zrození Jelimánka. Víš, tlusťochu, Jelimánoce jsou svátky velké štědrosti ke mně. A teď milostné dárky! Veselé Jelimánoce. Ty jsi si vzpomněl. Další, prosím, padej. Děkuji za jeho veličenstvo a veselé Jelimánoce. Další. Kde jsou moje dárky? Co je to tam za srocení? Veselé Jelimánoce! Veselé Jelimánoce. Veselé Jelimánoce! Veselé Jelimánoce! Ne! To přece nejsou žádné Jelimánoce, když dárky dostávají všichni. Ty! Přijal jsem tě jako hosta a ty jsi mi zkazil Jelimánoce? Od této chvíle jsou všechny vaše dárky moje dárky! Dámy a pánové, právě se blížíme k naší první zastávce. Jak si krásný Jelimánku, prostřed všech nádherných dárků před tebou padáme, dáry své skládáme. Amelie, nemáš někdy pocit totálního rozkladu? Tohle jsou ty nejhorší Jelimánoce ze všech. Králi Jelimáne? Co je? Ty neumíš zaklepat? Co kdybych tu byl nahý? Omlouvám se, jestli jsem tě zkazil Jelimánoce. Já to nechápu. Mám kopici dárků. Proč tedy cítím takovou prázdnotu? To nevím, ale když jsme si předtím rozdávali dárky mezi sebou, bylo to moc pěkné. Hele, co kdybys dal dárek svojí přítelkyni Amelii? Určitě bude ráda. Ona není moje přítelkyně, já nechci. No dobře, tak jo, ale už na mě nedávej ty tlustý pracky.
Tu máš, Amélie, veselé Jelimánoce. Podívej, jak se usmívá. Jo, mám radost z toho, že se mi udělala radost. Uvnitř mě to příjemně hřeje a lechtá. Jako roubí! Pojď, Tlusťochu, musíme se podělit se světem o můj objev! Píše se tu pro Morta. Veselé Jelimánoce od krále Jelimána. Kokosový ořech! Díky králi Jelimán se blíží! A Jelimány, nebeškrtám ze seznamu zlobiváků. Cože? Ne, neškrtej mě ze seznamu. Jsem ten největší zlobivák. Co je to seznam? Tohle mi pomůže zpátky na seznam zlobiváků. Kokosová válka! Sice jsme se nedostali na Vánoce domů, ale sněhu jsme se dočkali. Radši bych to nejet. Vidíš, Marty? Nejde o to, co dostaneš, ale co dáváš. Dej si mu pokoj. Já tak zlobím. Morte, si na řadě! Veselé Vánoce a šťastné Jelimánoce vám všem! Madagaskar!